zdrhat. Zaprvé vytrvovat, jsme rozpilovaný. Ty jsi babrák. Já to nemůžu poslouchat, tak je to Krása. Ale já jdu radši víš, protože já pak se ztratím zase, to je fakt stejný ze všech strán. No. Ty vole, vy jste asi vypnul nunčuk, to není možné, jak je to divoký najednou. Vůbec to, vyšetří na akční, hej. No jo, má vyplný nunčuk, proto. Možná proto, no. Tak ho zapni, ne? To je zajímavý. Tak jakože jsem tam předtím přistál na to. To hrabe ze země jak to, a nějaký ostrimovaný je to. A už visí dobře, ne? Nebo táhne někam? Vole, já se zase otočím blbě a zase nebudu vidět, jak jsem. Blbče, blbej. A ještě se to houpe trošku, ale to na natáčení to asi není úplně. Ty vole, je to... to bylo nějaký rozstrimovaný. Ale jak je to možné, že to mi to rozstrimovalo nějak zajímavý? To je těžký, to by nemělo. Když jsem brzdil, tak jsem měl přitaženou úplně natvrdou páčku prostě dozadu jako na přitažení. A v podstatě se to sotva zrovnalo. Tak teď No to stačí, když ti to potom někde zdrhá s tím nunčakem, tak pust jenom tu řídící pačku a drž jenom plyn. Ono se to srovná, že? Tam kdyby si pustil pačku, jak ti to padalo, tak ono to by se to srovnalo, že? Ale to pak poletí jenom po větru. Polož to na piano. to je došíbil. V pohodě, v pohodě, v pohodě. Tam teď být druhý Volvo. Ale to dobře vidět, To je luxusně, že já to vidět proti sluku právě. Ne. Já jsem naposledy viděl s fotrem, když jsme měli nějaké hydroplány, když si na žermánkách to bylo taky přijde. On važil o tom, že se teď našel toto aero. Zahledaj čikovi. Pomalu do točko, úplně kotou. a to co máš to aha, brzdí. Ti kreténi v Kataru vymysleli, že tam bude mistrovství světa ve fotbale v roce 22. No. Už lítáš docela dlouho na tu baterii. A chcou dát na celý stadion solární kvát, který by dělat stín. S těma obrovskýma vrtulema. Takže má to stát $500,000 jenom. A myslím, že jako někoho zabijou. A pokud ne, tak to poprvé vytáhne ten stadion, zjistí, že tam nedá hrát, protože ten balon si bude dělat úplně co chce v těch propeller voších, že jo. Ale prosím tě, má asi pravdu. S tím lítáním. Měl bys jako asi odhad, přistát, se no. mi zdá, že já nevím, kolik ti to vydrží. 12, 15 dní. Určitě, jestli předtím si měl nabitou tu baterku, jak si lítal, tak možná 5 a byla vybitá. Kdy teďka? Ne, jako první. Dneska? No. Ne! Mrt.